18. ročník nejvýznamnější německé soutěže se odehrával již tradičně v těsném okolí legendárního závodního okruhu Nürburgring, jehož dominantou je stejnojmenný hrad. Soutěž byla ohodnocena nejvyšším evropským koeficientem 20 a byla pátým dílem německého mistrovství, kam se o body přijeli utkat také holandské posádky. Na 20 rychlostních zkoušek se v pátek ráno 2. července vydalo 64 posádek. První vůz na trati byl vítěz všech čtyřech předcházejících soutěží německého šampionátu Armin Kremer se spolujezdcem Bersenem a Subaru VRC. 30-letý Kremer pochází z východního Německa, začínal závodit s Trabantem a získal už 2 tituly mistra Německa. Během 10 zkoušek první etapy měl náskok 1 minutu na všechny ostatní. Jako druhý sjel se startovní rampy Ital Enrico Bertone, startující za český tým Pro Motorsport s vozem Renault Megane Maxi. Bertone v roce 1995, kdy se stal s Toyotou Celicou mistrem Evropy, Deutschland vyhrál. Po první etapě byl 6. a 3. mezi dvoukolkami. Favorit holandského šampionátu Rocco Teunissen s Corollou VRC najel na úvodní zkoušce nešetrně na obrubník a poškodil přední závěs. Následně mu praskla spojovací tyč řízení a Teunissen musel odstoupit. No a naše posádka Pavel Sibera s Petrem Grossem s tovární 2-litrovou Octavii KitKar si přijela do Německa také pro evropské body. Sibera měl za úkol zopakovat loňský úspěch kolegy Trinera, který vyhrál Formuli 2. Po první etapě byl 9. celkově a 5. mezi dvoukolkami. Andrea Maselli startoval poprvé s Peugeotem 306 Maxi. Brzy však ztratil zadní přítlačný spoiler a po technických problémech odpadl na 5. rychlostní zkoušce. Holanďan Henk Vossen s eskortem skupiny A také neměl štěstí a odpadl pro poruchu turba. Ukrajinec Rostocký dostal nízké číslo 7, ale po jeho výkonu v Polsku jsme tušili, že bude jezdit časy až kolem 20. pozice.
S nasazeným anglickým spolujezdcem Orem se sklidnil, ale se špičkovým eskortem VRC, sdílen renomovaného týmu MLP, ztrácel na první jezdce téměř 3 sekundy za kilometr. Se stejným vozem měl také výborný Dán Christian Poulsen v barvách Valvoline. Jeho eskort BRC má tovární původ a loni s ním jezdil Cancunem soutěže mistrovství světa. Po páteční etapě byl čtvrtý. Nicky Schelle s Oplem Astra Kit patřil k velkým favoritům. Při poslední německé soutěži Pesneg Rally dokonce na několika zkouškách porazil Kremra. Tady však měl během úvodní etapy problémy s podvozkem a cenné sekundy si vyžádala i lehká havárie, která poznamenala jeho pravý bok. Přesto mu v cíli etapy patřilo třetí místo za svým velkým rivalem Mohem. Tady je právě Schelleho soupeř Carsten Mohen s Renaultem Meganem Maxi. Ještě před 2 lety jezdil se sériovým Cliem, loni si obstaral starší Clio Maxi a letos přešel na Megane. V úvodní etapě Deutschlandu byl nejrychlejší ve Formuli 2 hned za Kremrem. Žlutou kitovou Ibicou jede nadějný mladík Thomas Stock, syn bývalého mistra Německa Alfonse Stocka, který v roce 1979 získal titul s Volkswagenem Golfem. Mladému Thomasovi patřila 7. příčka celkového pořadí. Číslo 15 je starý Mercedes 190 se zadním náhonem, který pamatuje slavné časy, kdy jej vodil Harald Demuth, který závodil také jednou na Šumavě. Letos za jeho volant usedl nezaměstnaný bývalý tovární jezdec Mitsubishi Uwe Nitl, který ještě loni patřil k největším favoritům. Zpočátku jezdil opatrně, ale s přibývajícími kilometry se stal onou plánovanou atrakcí pro diváky. Bohužel na 6. rychlostní zkoušce ztratil 6 minut pro poruchu řadícího ústrojí a klesl na beznadějné poslední místo.
příjezdec skupiny N, 26-letý Svin H v stovární Mitsubishi Evo 6, obsadil 8. místo v celkové klasifikaci. To je už jeho největší soupeř, zkušený Herman Gassner s Protonem Perth, což je vlastně malajské Mitsubishi Evo 5. V závěru etapy měl smůlu. Na Nürburgringu ho postihl dvojitý defekt, ztratil 4 minuty při výměně kola a klesl na 17. pozici. Jan Erik Weber se starší Toyotou si vedl výborně při obou úvodních domácích soutěžích, tentokrát však v úvodu druhé etapy havaroval. To byl Steinecker s Mitsubishi. A pravidelný účastník letošního německého seriálu veterán Dan Carsten Richard s Mitsubishi Evo 4, 18. v pořadí. Mladý Holanďan Mark Breyer s eskortem skupiny A byl po odpadnutí svých krajanů nejlepší jezdec ze země tulipánů a pátý celkově. A další Holanďan Phil Boss s Mitsubishi Charisma GT byl druhý v NK. Mladíčka Janina Deppingová, mladší sestra trojnásobného mistra Německa Deppinga, dobře známého i u nás. V pátek havarovala a poškodila přední nárazník. Namontovala pak náhradní zelený z vozu Holanďana Vossena a přesto byla 11. Číslo 24 je bývalý rallycrossař Jan Becker z Mitsubishi. Okruhová zkouška na dlouhé smyčce na Nürburgringu se jela třikrát. Vy se díváte na záběry z posledního podvečerního průjezdu. Všimněte si rozdílu od okruhových speciálů. Tyto soutěžní auta zdaleka tak dobře nesedí. Armina Kremra následuje Bertone. Tady je náš Pavel Sibera. Poulsenův Ford. Niki Schelle a jeho kitová Astra. Tady už jsou vozy skupiny N. Předu jedoucí Gassner se zdržel výměnou kola a za ním jede Richard. No a to je lahůdka na závěr. Uwe Nittl s Mercedesem měl stále powerslidem.
Jen se podívejte na tu nádheru. A tady vás veme na krátkou návštěvu servisu v závěru etapy. U Fordu pod záštitou olejářské společnosti Valvoline i ukrajinské nafty Rostockého probíhala jen běžná údržba. Pohoda vládla také u týmu Enrika Bertone a jeho Meganu. Háfovi mechanici Enkové Mitsubishi také jen oprašovali. Zde je Mercedes a jeho jezdec Uwe Nittl. A tak to poznamenala kolize vůz Niky Šeleho. Dobře připravený vůz vedoucího jezdce Armína Kremera nepotřeboval také náročnějších zásahů. Tady jsou už naši škodováčci. Zatímco mechanici měnili převodovku, prováděli běžnou údržbu a doplňovali palivo, posádka v klidu relaxovala. Stejné problémy s převodovkou měli také u Seatu. Tady vidíte Renault nejlepší posádky Formule 2 a zatím ještě nepoškozenou Toyotu Celicu Erika Weverse. Druhá etapa měla zcela odlišný charakter od té předcházející a zavedla posádky asi 100 km jižně do povodí řeky Mosely. Trať vedla po okolních kopcích, po klikatých úzkých cestičkách mezi vinicemi, které posévaly snad každičký kousek země. Počasí bylo i nadále nádherné. Nejlepším jezdcem na trati byl Armin Kremer, o jehož vítězství už nebylo téměř pochyb. V cíli měl náskok před ostatními skoro 3,5 minuty. Karsten Mohe se svého umístění příliš neradoval. Na 13. rychlostní zkoušce vylétl z trati a toho stálo asi 5 minut. Znamenalo to pád na 5. příčku celkové klasifikace a pouze bronzovou medaili v kategorii F2. Šele v sobotu už nezaváhal, po 5. letos triumfoval mezi dvoukolkami a upevnil si zároveň druhou pozici v mistrovství Německa.
Jensen udělal v této vracečce málem hodiny. Jeho atraktivní jízda však skončila na 13. zkoušce, kde havaroval. Mark Breyer postoupil na výborné třetí místo a zároveň převzal vedení v holandském šampionátu. Enrico Bertone mu v závěru štěstí nepřálo. Namísto zaslouženého přídělu bodů za třetí místo ztratil 4 minuty kvůli prasklé poloose a nakonec byl rád, že vůbec dojel do cíle jako čtvrtý. Thomas Stock měl problémy s motorem a klesl až na 11. pozici. Si v poklidu uhájil vedení ve skupině N. Pavel Sibera se po bezproblémové jízdě posunul na 6. místo a byl to lepší výsledek než Trinerův, který byl v loni až 8. Číslem 30 jeli holandští bratři Bývelcové překvapivě druzí ve skupině N. Janina Deppingová dojela na pěkném 8. místě. Eskortem jel na 13. pozici skončivší Mike Stelzl. Mm-hmm.
Nikl musel v sobotu k velkému smutku přihlížejících odstoupit, protože obstarožní technika nevydržela námahu. Přesto však to, co na trati tento jezdec předváděl, byla skutečně pastva pro oči. Skytovým golfem startovní číslo 27 jela v dvoukolkách nejlepší holandská dvojice Jan de Winkel a Van de Berg. Steinecker jezdil v loni se sériovou Astrou. Letos si vybojoval v cíli čtvrté pořadí s Mitsubishi Evo 4 ve skupině N. Gassner sice startoval až za ním, ale vydobil si umístění o příčku lepší a skončil na třetím místě. Karsten Richard dojel pátý mezi sériovými vozy. Ukrajinec Rostocký dorazil do cíle až 25. za třemi sériovými vozy Seaty Ibiza. V rámci Deutschland Rally se pravidelně jezdí také klasická rally se slavnými soutěžními vozy historie. Většinou se jedná o originály se slavným rodokmenem a nejzajímavější bylo snad tohle monstrum jménem Audi Quattro S1, patrně nejvýkonnější stroj všech dob. Patří do slavné kategorie B a Rehl s ním vyhrál v roce 1985 San Remo. Na trati se objevily také tři vozy MG Metro 6R4 skupiny B. Budete mít možnost nahlédnout do kokpitu nebo do motorového prostoru. V modrých barvách jezdil tovární tým. To byl Opel Manta 400 skupiny B a Renault 5 Turbo Maxi, se kterým jel Ragnotti Corsiku v roce 1986. Dále Lancia Delta Integrale v továrních barvách Martini, mistr světa v letech 87 až 92. Poněkud exotické Mitsubishi Lancer. Talbot Sunbeam Lotus, mistr světa z roku 1981. A další Renault 5 Turbo první generace, vítěz Rally Monte Carlo s ragnotým za volantem tuším v roce 1981 a Saab 99, kterým jezdil Blomqvist. A nemohly samozřejmě chybět ani krásné Alpiny, které u nás proslavil Jirka Hubáček. A legendární Porsche Carrera. A exotický vůz BMW 2800 CS jel Rally Olympia v roce 1972 s Aaltonenem.
další alpinka. Někteří jezdci se nebáli a jeli opravdu rychle. Tady jede Alfa Romeo. Renault CV4. A NSU TT. Cíl soutěže byl v malém městečku Adenau v těsné blízkosti okruhu Nürburgring. Bylo to show v pravém slova smyslu, připravené v duchu německé preciznosti. Na stupně vítězů nastupují nejprve třetí Holanďané Breyer s Van Gorem, pak druzí Schelle a Weiss a nakonec vítězové Kremer s Bersenem. Než se rozloučíme, vychutnejte si alespoň zprostředkovaně atmosféru v cíli 18. ročníku Rally Deutschland. Naschledanou. Sehen wir uns hier zur feierlichen Ceremony. Ja, und wir machen weiter mit den anderen Spendenfahrern.